Takže čau lidi, já zdravím tentokrát u třetího dílu, je to tak? Třetí díl, ano. Jo. A je tady se mnou zase opět Letery. Takže čus. Dneska zase máme párnej den, takže, no, volný den dá se říct. Takže si zase hrajeme s Redstonem. A tentokrát, jak jsme už v minulém díle napovídali, jsou to dveře, které jsou napojené na tento systém, prostě na ten časovač. Ten časovač vlastně. Dáte čudlík, proběhnete. Poločka spadne a zase se to zavře. Krása. Což docela jsem byl vystrašený z toho, že třeba prostě ty loďky nebudou sehraný, prostě že to třeba o vteřinu nebo to, že to bude prostě jiný. A překvapilo mě to. Tohle to mě fakt překvapilo. Takže by mi se ukázali asi, jak to se staví. Co vám tady řeknu, zase napojení jako normální na normální dveře. Potom tady máte to samé, tady máte ty napojení na ten časovač s loďkou. Tady na druhé straně taky. Pak spojíte akorát ty písty, dovedete to na jedno a na tlačítko. Protože... Tak ale ještě si to potom udělejte z druhé strany, abyste to... Jo, dejte si to, jasně, no. Jako pochybuju, že když vy to budete mít takhle, takže jako takhle budete potom chodit přes ten redstone, ale jako by bylo daleko složitější to takhle udělat, abyste vy prostě, takhle je to lepší, když vy vidíte ten redstone na to. Potom si samozřejmě ještě tady od toho pístu, co teď já udělám, tak to potom ještě udělejte vy taky. Já to si napojím takhle. Jo. Dejme tomu... Takhle. No vlastně teďka to tam schováš a teďka ti to vlastně půjde tam. Čím co jsem udělal? Jsem nastoupil na tu loďku. Ej, teďka nevím, jestli jsi to... ona nějak odplouvá. Dobrý, tak. To by to mělo všechno fungovat. Nesmíte nastupovat na loďku, to je základ prostě. Jo. Tak a button. Mělo by to jít, ne? Funguje to, jak vidíte. Prostě mně se líbí tady na tom prostě, že je to prostě těch 7 vteřin, že třeba v dalším díle, co jsme mysleli, co vám jenom teď ještě ukážu předtím, než to budeme stavět, tak ne, tady nemám. Že třeba prostě bude takhle, dejme tomu třeba máte takhle, tady, tak. Už dej tam ještě lávu. Lávu, jo. Tak počkej. Láva, tady. Neměli bychom to ukazovat až v dalším díle. No to je pravda, tak nic. Ale prostě bude se dělat ještě k tady tomu, se třeba bude dělat, já nevím, 4-5 bloků, prostě jakoby most přes lávu. Jo, takže já si myslím, že tady to ani nemusíme stavit, když to tak konc vidíte. Že to je, nevím co, jako je to všechno stejné. Můžete okoukat a přesně podle toho to postavit. Akorát stačí tu redstone torch tam ten signál do toho, no a ono se vám to zpomalí. Pak to navedete a všechno bude tak, jak to má být. Dá se říct cajk. Jo, přesně tak. Takže já jsem vám tady asi tak zhruba teď 15 vteřin ukázal, jak to přesně vypadá. Podle toho to můžete udělat, ještě vám to ukážu z druhé strany. To je úplně stejné. Ano, a skrýt se to dá taky v pohodě. Já to teda zkusím, že bych to nějak zkusil. Mezi tím. To nějak zkusím skrýt, takže tady už by to muselo. Asi nikdo to nebude takhle dělat prostřed pouště, takže asi vykopej. No jasně, no. Dělá podlahu třeba z nějakých bloků, že jo. Teď to nepůjde. Jo, nepůjde, ještě tady o něco, tak. Tam ještě ten jeden blok musí zničit. To jsem to zničil. Tam musí být 4, tam musí být mezera dole. Tam máš jenom 2. Jo, to je pravda, takže to ještě dolů. Jinak si to přeškrtí. Tak a teďka, jestli to půjde do toho batnu, ale ne? Tady do toho já bych třeba si dal, já nevím, button. Jo, jasně, ono si ho dáš někam dál, no, třeba. To navedeš, schováš, no. Jo, tady protože je to další, tak to tady nepůjde. Musíte sem dát repeater. V tom případě teď už tady můžete si udělat normálně podlahu.
Počkejte, a takhle třeba budete mít zeď. Tady chcete mít button. Tak, a už to funguje. A i s tím časovačem, takže... Máte to všechno skrytý. Tak vám to jako, já si myslím, že to zabírá docela dost místa na to, jaký je to prostě obvod. No jasně, Já no. nevím, třeba hodiny, protože vidíte, je to strašně úzký, prostě je to jenom taková dlouhá nudla. Dá se říct, redstone. No jasně, no. Ten okolní redstone tam máte akorát natahaný kabel, no. Toč Ne, na Redstone vůbec není nějaký složitý, třeba nějaký ty hodiny, to byste dělali bůh ví jak dlouho. Teď prostě No, máte jenom, tady to máte udělaný, já nevím, za 2 minuty. A teďka jenom navedete to, dát... až na to, na ty pavučiny, které si musíte givnout. Nebo No jasně, no, ale nebo... že třeba hrajete na serveru, jako, tak hrajete na serveru, tam si to koupíte v shopu pavučinu. Já. No, tak Takže proto to dílo asi všechno, ne? Já. My se teda těšíme na další díl, příště to už bude 4. díl. Hraní si s redstonem a prostě to znamená místo hraček máme redstone. Přesně tak. Když se nevidíme, no, tak já se teda s váma loučím a tak se zatím mějte. Takže čau!